To škoda, že to omrzí, no, protože vlastně když tam měl potom bitky o ty hrady, tak to nebylo moc velký, no. Tamte jo. Nech mě umřít, Krysy, hele. Mám plný DPčko. Jde se mobů, kuci. Bidžu zase tankovala, jo. Nechce věřit. Ty nemáš nastavený target, moba? Mám.
používám všechny provokace, ale Jill má takový DPS, že prostě to bere, že občas. On to bere stejně. Ale to je jak kdy, no. Ne, že teďka tady toho jsem ještě neviděl, že by šel po Jill, že když má tebe nebo mě. Zlatý meč, nebo něco prostě, já jsem uchylný na meče, čiže to je něco, to je hrozný, já bych měl tyto víny. Chci nám vítězní kolečko, že z něj spalo něco zlatýho určitě. Že něco s osou normálně. Dobufni mohy ho, nějak ztratil HPčkový buff. Pěkně, o, to je sráč. To bylo pěkný. To bylo rychlý.